My proto, abychom byli schopni jako vláda garantovat hladký náběh státní služby od 1. ledna, tak samozřejmě potřebujeme, aby zákon byl schválen v určitém předstihu. Z tohoto hlediska zde v poslanecké sněmovně je prostor někdy do přelomu srpna a září, kdy nejpozději by musel být zákon schválen, ať už tedy v dohodnuté podobě s opozicí, nebo případně, pokud by se nám podařilo překonat v případě nedohody opoziční obstrukci, protože také ještě musí být projednán v Senátu a následně podepsán prezidentem. A abychom podle toho projednávaného návrhu připravili náběh státní služby v plném rozsahu od 1. ledna, tak potřebujeme ustavit generální ředitelství, jmenovat generálního ředitele a jeho zástupce a provést výběrové řízení na státní tajemníky tak, aby k 1. lednu mohli být na všech ministerstvech jmenováni. Takže ten čas je samozřejmě velmi, velmi krátký na dohodu, případně na překonání obstrukcí. A v případě, že se nepodaří ani jedna, ani druhá cesta, tak pak je tady samozřejmě ten původní zákon, který by ty základní principy, tedy odpolitizování a stabilitu státní správy, zaručoval rovněž. A to je naprosto zásadní, to potřebujeme jak pro naše vnitřní důvody, tak už jak také zaznělo z hlediska čerpání evropských fondů. A to není, že chceme nějakým způsobem ustupovat Evropské komisi, my to sami potřebujeme, my ty finanční prostředky potřebujeme proto, abychom financovali projekty v obcích, na krajích, abychom zajistili regionální rozvoj v oblasti vzdělávání, na podporu zdravotně postižených, anebo například na podporu aktivní politiky zaměstnanosti a vytváření nových pracovních míst, a bez toho se samozřejmě neobejdeme.